Vítejte na kanále ženského šachu. Jsme na reprezentačním soustředění v Izbici a máme tady Zbyňka Hráčka, zdravíme. A chtěli jsme se ho zeptat, co si myslí, že může být motivace pro mladé slečny začít hrát šachy. Takže děkuji za pozvání. Já jsem vlastně, jak uvedl, jsem se stal trenérem ženské reprezentace a vlastně větší zkušenosti mám s tím chlapeckým šachem. Motivace pro holky začít hrát šachy může být ta, že šachy na rozdíl od jiných sportů sobě skloubí jako všechny věci, jako jsou sport, umění trošku a přemýšlení. A hraní šachu určitě podporuje v těch, nebo nejenom v holkách, ale samozřejmě i u kluků, určitou zdravou soutěživost, socializují se jako v nějakých kolektivech. Šachové prostředí si myslím, že je mnohem mírnější než u některých jiných sportů, takže myslím si, že to pro holky může být i jakby zdravější prostředí než nějaké třeba jiné sporty, kde to prostředí je víc soutěživé. Další věc, jako která si myslím, že pro holky může být zajímavá, že šachy vlastně se koná spoustu turnajů šachu, takže vlastně holky můžou hrát v podstatě každý víkend různé turnaje. Pokud se zlepší a dostanou se třeba i dál, tak potom můžou hrát různé reprezentační akce, jezdit prostě na turnaje různě po světě, můžou hrát soutěže družstev, takže myslím si, že to pro holky může být zajímavé. A ještě jsme se tě chtěli, Zbyňko, zeptat, jaký je rozdíl mezi trénováním chlapců a děvčat? Takže u kluků to trénování je náročnější, protože kluci jsou malinko víc soutěživí při trénincích. Víc asi se zaměřují, když trénují s klukama, na výkon a ty tréninky jsou takové serióznější. U holek je potřeba, aby to ty kluky bavilo vlastně. To je jako první předpoklad toho úspěšného tréninku. Na ten výkon třeba zatím většinou těch holek tak až netlačím, protože vím, že holky jsou na to trošku citlivější, na nějakou kritiku, takže tam vlastně jsem rád, že to vůbec ty holky baví. A ty tréninky vlastně se snažím dělat tak, aby ty holky z toho měly radost a vlastně spíš se snažím probudit to, aby trénovali i sami doma trošku víc, protože to si myslím, že třeba u kluků dělat nemusím, oni mají přirozeně tu soutěživost v sobě a doma asi pracují víc. Ale zase u těch holek se mi líbí, že holky jsou třeba v těch partiích nebo i při těch trénincích dokáží se do toho někdy, že jsou prostě strašně agresivní při té hře a dokáží vlastně ze sebe vydat někdy i víc než těch kluci. Což je třeba zajímavé, protože ta holka, když hraje tu partii, mockrát jsem to viděl, jako u kluku, když je ta pozice vyrovnaná, nic si to třeba dají za remízu, ale ty holky vlastně tohle vůbec neznají. Tam se to hraje až úplně jako do konce ty partie a proto dochází někdy takovým jako situacím, kde to třeba kluci už potom nechápeme, proč se to stalo. Ale u těch holek to prostě tak je, že oni vlastně mají v sobě takové tu větší bojovnost, tak proto se tam dělá třeba i víc chyb a my jakože se na to díváme, že třeba ty holky to nehrají dobře, že se tam dělají ty chyby, ale ono, kdyby ti kluci třeba hráli stejně tak jako bojovně jak ty holky, tak by to bylo podobné. Jo, fakt si myslím, že tohle je u těch holek jako jsou v tom zase lepší. Ale jako celkově si myslím, že ty tréninky, jak za tou klukem na holek je důležité, aby to fakt ty holky bavilo, aby u toho prostě vydrželi, aby když ten trénink skončí, aby si neměli pocit, jako že to byl nějaký velký drill, a aby si třeba řekli i po tom tréninku, že se na to podívají doma, jako co jsem jim ukázal a jako trénovali sami doma. Děkujeme moc, Zbyňko, za tvůj čas. Tak jo, děkuji. Loučíme se.